Ahoj, Barča Dubnická, kvalifikace Czech Beast Challenge, kategorie sport workoutový. 1. 1. Zvednu dej na stranu. Oj, ještě blbě. Za 70. No, ale zítra už to bude 90, ty vole. Pro mě jedou. Počkej, se musím dát nějak ty stopky. Tak snad to tam bude vidět nějak, no. Ježišmarja, on se otočí. Čus? Tak ready? Tak 3, 2, 1, jedem. Dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 20, dobrý. Vyklepávej, dejky správně. Jo? Pojď, no. Čus? 14 jdeš. Neptej se, prosím tě. Pojď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, pauza. Dejchy, vyklepávej. Nepředkláněj se, dejchy zhluboka, vyklepávej nohy i ruce. Jdeme 11, jo? Tak 3, 2, 1, pojď už. Šup. Běž si blíž. Barčo, cvič. 11 jdeš jenom. Hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ještě 11, perfekt. Zluboka. Jej, narovnej se, zluboka dejchy. 12 jdeme, pojď. Šup už zpátky, ale. Chci zkrátit ty pauzy. Dělej, pojď. Přikopali si to. Tak, 12, pojď. Šup už, ale. 1, 2, 3, levo, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 10.
Druhá pauza. Vyklepej, napočítej si do 10 a jdeme 10 teďka už jenom. Dejchej. Hezký čas. Pojď, 10 jdeme. Pojď už, balon. 10 dáš hned. Máš za chvilku, šup. Třináct, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 a ještě jeden. 22, perfekt. Super. Už jenom 8 jdeme teďka, jo? Nepočítejte. Jdeš prostě jeden set za druhým. Vůbec nepřemýšlej na něčem dalším. Jdeš 8 jenom, pojď už zpátky. Šup. 3, 2, 1, pojď, jdeš jich 8. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, super. Úplně zbytečný. Musíš si chodit pro balón, dávat si ho zpátky. Tak pojď, 13 dáme, jo? Tak 5, 4, 3, 2, 1 a pojď 13. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, hezky jdeš, pojď. 9, 10, 11, 12 a ještě jeden. Hop, 13, super. Odpočí. Čtvrtá pauza. Dvanáct půjdeme teď. Jo, to kousne. Pojď. 5, 4, 3, pojď už zpátky. 2, 1, 12 jdeme. Pojď. Tak a už to bude 12 dáme. Šup. A šup. 14, 15, 16, 17, 18, krásně jdeš. 19, 20, pojď, pojď. 21, 22, ještě 3, 23, 24, poslední, 25, super. Pátá pauza. Jdeme jenom 10 teďka. Jo, už je za chvilku. 10 dáme rychleji. 5, 4, 3, 2, 1 a jdeme, pojď. Dvacet 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, poslední. Hop, 35, super. Poslední set nás čeká. 40, ne? Kolik dělal poslední set? 8 setů. Vydechej a jdeme. Teď zkus 15. Dělej, vydechej to a jdeme. Šup. Tak, 3. Můžeš být. Můžeš. Tak a už pojď, jo. Hop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, krásně jdeš, pojď. 9,
10, 11. Šestá pauza. Tak zkrať pauzy a pojďme to na 4krát, ale pojď už. Pojď 10 zase. Pojď. 3, 2, 1, pojď, jdeme. Už to ber. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, pojď, 19, 20, 7. pauza. Poslední 20, Pačo. Poslední 20. Pojď, už 2x10. Tak, pojď, kousí to. 3, 2, 1 a pojď. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, ještě 2, 29, poslední. 30, 8. pauza. A poslední 10, Bač. Tak pojď, 3, 2, 1 a pojď to docvaknout. 31, 32, 33, 34, 35, posledních 5, 36, 37, 38, 39, ještě jeden, 40, čas, 10:34, 10:34, plus 8 pauz, 40 vteřin, 10:34 a 40 vteřin, 11:24, 40 vteřin, viď? To je 11:14. 11:14. 11:14. Máme všechno, si jo,